Yorick Support, brácho, nebanou to zase, hádám, že ne. Pozor. Pozor. Ja. Co zabanujem, ha? Hej, co když se banou toho sráče? To hádám, ne, že? Kurva, jak se hraje Yorick Support, vole? Komentou, ne, určitě. Či. Vám, že jo. Bot reported, už je to tady hoši. To je ten samý tým, jak v minulé hře, ne. To je zase L9 Daddy, L9 Stepmom, vole, nebo co to bylo. Za jména. 4 Ignity, let's go. Pome na to. Já si vemu Exhaust, já budu dobrý. Vemu Exhaust, tak šli. Ten se bude hodit do téhle hry třeba proti Zedovi a Evelyn, vole. Co to má kůle na zádech, vole? Má jako náhrobek nějaký na zádech do píti, nebo co to tam je, vole? Jo, máme Akali, aha. Jo, já budu solo bot asi, nebo co? Já budu s Jonem na botu, jo. To je dobrý, jo. Yorick Yone bot, zapourá, ne? Ty vole. To je drsný tady, ale. Bumi. A ňaňaňaňaňa. Tady mám, zabíjí, ne? Nečum na mě. To ještě dáme, bro. Sleduj mě. Já už to asi nezvládnu, no, ale ty to dáš jungle tam, dívej. To je vaše hoši. To máš. To mám pocit, že nemá, ale. Protože nemá. Jevají. Ježiši. Já už dneska nemůžem, hoši. To už je poslední. Už se hrajou 15. hru Loka za den, ty vole. To zase nebude bavit ta hra, vole. Ještě, že je vacant, vole, a zase to nebudu muset hrát teďka, jinak. Kdybych měl zítra ten stream, kámo, tak mě ta hra vůbec nebaví zase po tolika hrách. Už jsem na to starý, abych hrál tolik her denně každý den. Cipejčo. Čete, kdo tady je, napište smiley face, ne? To děláš teď, co? Aha. To auto, tak ne. Biscuits Master Jack! Dívej se. Mám Biscuits Master Jack. Jako New Meta Yorick. Tak jsou vole. Ty vodí se, to jsou bomby. Oh. Jejda. No, přesně tak. Odhadl stos. Se dělá Zed, vole. Ty má wave jak p***a na bot, vole. Tam zabije 0-1 Yoneho, ne? Tady jen ty Yoneho za tohle to všechno, co mu dá 3x víc vole v goldu a expu. Šílené, ne. Co je jeden hrob navíc, vole? Nic. Mám to. Flash? No, teď ne, cikši, teď nemůžete. Teď po ní běžte. Tak, sežrtej zaživa, nebo ne, no. Tak nic. Doslova teď kopu hrobit cikánama, no. Do prdele. Co mě zabilo, jako? He? Jo, nepomstí to. Jejda, co děláš? Okej, trefí něco, Kečur Orko Klub. Jak dlouho tady budem, co? Aby nebyly Vánoce, jako než se zabijou, třeba víš co. Paráda. Výborný. Jdem vzít plátna. Píčo, není, nejsou minioni, ale. Jo, nešel na mě, tam můžu farmit, ne? Vzal bych plát, ale... Ty vole, co máš za problém zase, ne? Jo, ne, skoč tam, ne. Co děláš? Zabíj to ty matláku. Matlava. Do prdele, postraná ohrádka. Tady máš. Yeah. Prosím, ne. OK. Nechci, že nic neumí. Wow, Yone slízl všechnu smetanu, no, co jsem tady rozdel, vole. Jsem to nachystal jak pán, ne. Vole, Yone za statikem, kámo, proč? Co budu stavit statika i na Lysina, ne, já nevím. Počkej, tak já dodal. To je právě jako free platy.
Nemáš. Tak pojď za mnou, ne? A Maidna je úplně zpomalená, nevíš se kdeš, je? Místo aby šla, tam stála, vole, půl minuty. Kráva jebata. Ta Maidna mě zabila. Teď se mnou týmu nabitu, ne? Velmi zajímavé. Zahrála si. Njom. Já 15. jo. Do p***i běž třeba ne, k***a s tímhle. Hej, se nemohu hrát. Chce mě na Mervana, bo co do supporta, aha. No jasný, ty vole, je to tak, brácho. Mají už 3 draky už, ne? Ne, nemají. Wow. To je neuvěřitelné. Moje barona, ne? Pojďte kucí. Vyvádám Evelynem. Tady kam? Tady do top jungle určitě. Tady má kemp? Tady má kemp, dívej. Když jsem, tak je mrtvá, vole. Mí naběhne do náruče. No jasně sem půjde, vole. Pojď, zlatíčko. Kam šla? Kam šla? Já se posadu, ne? Kam prostě šla? Proč nešla na tu redku? Ona jde na top, ty vole. Tak já se to tady zabiju. Ona jde na top umřít radši, ne, než aby tady vzala tu jungle. Vzala redku, aby měla větší šanci zabít toho p***sa. Už jedu. Pripuš. Musíte ho defovat už jenom. Ať tady tradenu tady taky. Ať se jenom furt nenecháte p***at. Sežertej, jo. Jak dostává, vole. Chci něco vzít zpátky, ne? Jsem tak napušli bot, ty vole. Když umří, ty jo? Zajímavý. Kdo z nich peknul, aha. Já se mi zaučí, že? Já jsem netrfil tu misku, no. Je docela vyplo, ne? Kolik ty zase je, vole? Všichni odpoví na volání Mordoru, zdá se mi. Kurva, co vy děláte? Kama, neříkej mi, mě to zase zabije. Zabije, ty vole. Kurva už. No, s tím. Jdem uši, pome. Jdem cigoši, jdem kopat kanály. Nebo hruby teda spíš no. Jdem cigoši můj. Co se tady ta špína, vole. Je ta Lukinérova stará. Přímo do huby, jich zase musí být 4? Fakt? Proč je v bronze týmu tak populární? Protože je otravný, ale jeho huby jsou OP. Na bronzu neumí kupovat sweeper. Si myslím. Když máme týma a enemy má jenom 2 sweepery a nekoupili žádnou pink ward nikde, jo. Tady ty huby jsou silný, no. Já bych si měl, ti koupí sweepery a pink wardy a ne, nehraješ na týma, no. Tohle mi jdeme máme prohrát hru, ne tady, nebo co? Běžím by kupí, no. Protože to dává málo goldu, jak si, no. Ještě třeba do p***dele. Aha. Takže oni žijou. Jak to, že nikdy nemůžu trefit tu jednou klec, vole? Vysvětli. Aha. Já to nikdy netrefím to Včko prostě. Víš to? Nice. A já půjdu na misi. Na misi do jejich báze a vemu tam inhib. Akorát asi ne přes linku, ale má je přes jejich jungle, ať tě neviděj. Počkám, až někdo pušne tu wave a projdu. Nebo ne? Má je tam na Venu asi teďka. No, oni dávají draka stejně. Chceš to, jo? Jsem jak si nezdá, kamarádi tady, co tady děláte? Nevíte, že support Yorick vládne všem? Oni vás taky skoro ukončujou, ne? Tady. Pane, už jde na to, vole.
Vej se support Jorkič. Pojď tam. Lol. Jaký TP. Já se posadu. Jorik OP. Mě nalítli jak úplně blbci, ne? Co to bylo? Že se vyhrávají na počet? Co jako je ono? Uvidíme jak v Clashi ještě, že? Proti tomu bandovi, vole. Tři honory, dívej, jak tam skočili. Sleduješ to, Jiří? To je věc. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.